Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnešní video to bude ze hry Counter Strike. Já doufám, že se vám tohle video aspoň bude trochu líbit. Dneska jsem si to udělal tak trošku speciálně, dal jsem si takhle tu kameru, aby mě tam trošku šlo vidět a doufám, že se vám to bude líbit a nebudeme to nějak vokecávat a jdeme rovnou na to. Takže tady máme už nějaký ty. Máme iglu, kámo, tak to jsem ještě nehrál. Iglu, hej. Kámo, co to je? Ty pipo. To musím zkusit. Tak jdeme oši. Máme tady iglu, kámo. Pardon. No, tady to šaška sejmou, no tak to bylo jasný. Debila, vole. Ty dáš machry. Kurva, já nemám náboje, nedáš si srandu. Ty vole, lagi. Myslím, že jsem to trošku záděl. Ty čůra, kurva. Vlastně tady docela dávám, ty vole. Oni mě zabili. Kurva, ty vole, tak nic, no. Zkusíme znova. Co je výborně kládí. Co je výborně kládí. A pochádaj domů. Ty debila. Ty to zkoušíš, vole. Tady je celý. Musíš byla debila. To ne. Ty zde. Teroristé vyhráli. Tam jich je, tak tam jich je hoši, tam jich je, jasný ne, vole, teď se mnou nemůžu hrát, jsem tady velký šéf, vole, ale tady killím jak svině, hoho, píč, hokej fail, vole. Přepadovka, ty pičo, to je smrt. Headshot. Čurá, kterou jste vyhráli. Tak já bych to teď nějak neprodlužoval, dal bych nový kolo, aby to bylo lepší. Ne, to jsem nechtěl. Classic. Tady Don't Table. Football, ne, JK, ne, Lego Box. Ne, to jsem dal za kolo. Paul Rooms, nevadí. No, tady to jsem hrál včera. Schválně, budeme jenom my. Kámo, zkusím já sám proti 10 týpkům, jo. To bude nejvíc. A už mě to rozpálit, zmrdí. Tak taky to nešlo, tak takhle ne. Tak tady jich je moc na mě. No, ty vole. Tak to nešlo hoši, to se mluvám, ale tak to ne. Jsem aspoň 2 k sobě. OK. Jsme 3 na 9 týpků, kurva. Víte, co to kurva znamená? Oh, shit. Co je to zmrde? Co je ty udavači? Kurva.
Udavači. No týpko Bartla zabila, teď jsem to odsral, no. Já jsem ale čurák. Tak čekejte, já budu tady schovaný v tom. Tady, vole, víte co, hezky na pána. Zatím je to v cajku. Nerad bych to osral. Vy zmrdí. Vy udavači. Udavači. Já jsem v piči. Čekej. Mám tady nějakýho svýho vůbec. Jo, nemám, ty vole. Musím počkat, než to zase... No, tady jste vyhrál, to je jasný, ne? Ty. More! To ne, hoši. Tu dám nějaký random. Stora... Jo, Stor, dobrý. Dáme tady kundi bády. Pojďte kundi bádi. Jo, tady v to kolo jsem ještě nebyl. Double kill. Udavači. Se ho rozpráskal. Udavači. Kurva, netrefil. Tak ty vole. Jo, hele, mám brokádu, to je dobrý. Epic pičo. No, počkej, aspoň že tak. Já to obejdu, jo, já to obejdu tady. Udavači zasraný. To byl hat-trick kill, nebo píčo! Jsem mu to napral přímo do zeď. Píčo. Tak tohle nebyl double kill, kámo. Tak tohle byl víc než double. Udavači. Byle. Jako víte co, on to není úplně lehký, když tady máte sebou 3 týpky, ale já jsem si vzal 3 týpky, abych se víc zahrát, protože když tady všechny pokylíme, když jsme jenom 3. Tady jste byli sami svědkem, že pokylíme jenom 3. Byle. Udavači. Vidíte jo, tady jsme pokylili úplně všechny. Live game. Tady to už mě nebaví. Tak kdybych aspoň multiplayer. Ne, tak to jsem nechal, tak to ne. Zkusíme. Počkej, on tady vlastně není zombie. Jo, ale tam zkusíme zombie survival. Zkusíme. Počkej, dám od A do Z. Zkusíme. Můj nejoblíbenější, ale nejoblíbenější prostě. Nejoblíbenější kolo. Homer House, vole.
To jo, vole. Jsem si teda zahrál. Vole. Tak dáme ještě klasik, no teda. Emily Bra. Já to nevím ještě. Komu, co to je? What? To bude nějaký nový kolo. Tady se omlouvám za to, že tady jdou vidět moje prsty, protože to natáčím přes přední kameru. Čuj, tady to je hodně napruzený. Tak tady to je hodně, tam nejvíc. Tady ty udavači. Myslím, že tě netrefím, myslím, že jsem tak blbý, jo. Co? Tady to jsem. Kurva, jde mi to. Trefil jsem ho. To je jasný, vole. Kde jsou ty udavači? Ty pičo, tady je. Kamu, to pičo, to nemáme šanci, oči. Nemáme šanci tady na to, ty vole, to je přemnožení, to je těžký přemnožení. Kámo, týpek se do mě ani netrefí. Myslím si, že nějaký vole minem. Ha, pičo. Co je poskádal všechny do doma do sráče. Si myslíš, že... Všechny se mi tam pokácel, hoši. Pojďte vy udavači. Ty sráči mi zabili kamaráda. Tak za to budu těžce pomstit. Takže jsme zase vyhráli opět. Tady udavači. Pojď, návole. Pojď. A cože mě zabiješ? Udavač za stranu. Nějaký vole. Emin. Tady kokot. Takže mě zabili a já doufám, že se vám ten let's play líbil, jestli jo, tak zanechte tam nějaký ten like, abych věděl, jestli v tom mám dál pokračovat a já se s váma loučím a čau.